kteří v konvoji jeli amerických jípek. Lidé si také během konvoje mohli prohlédnout historická vojenská vozidla, nákladní auta a také americké jípy. Konvoj skončil na náměstí republiky, tam první auta přijela právě v pravé poledne. A přímo na náměstí se pak lidé s válečnými veterány mohli si s nimi promluvit a také si pustit fotografie. Po třech letech propustila nigerijská teroristická organizace Boko Haram 82 školeček a studentů, kteří se mu zemí. Podle vlády.